Jmenuji se Adrian Moul a je mi 13¾. Na Silvestra roku 1980 jsem jako správný intelektuál učinil několik novoročních předsevzetí. Budu pomáhat slepcům přes ulici, budu si věšet kalhoty na ramínko, gramofonové desky budu vracet do obalu, nezačnu kouřit, přestanu si mačkat uhry, budu hodný na psa, budu pomáhat chudým a nevědomým. Potom, co jsem viděl, jak náš pes zvrací, když ho otec opil griotkou, přísahám, že nikdy nebudu pít alkohol. Láska a Big Beat jsou to jediné, co mě chrání před šílenstvím. Does he need to die?